Je čas na další dobrodružství. A kde jinde než? Zase na Balkáně. Prozkoumali jsme zajímavá místa. Zažili jsme spoustu dobrodružství. Navštívili jsme starobylé město, malebné vesničky a majestátní hory. A viděli jsme medvědy. Na ty popleto, to bylo přesně v Rumunsku. A jo, vlastně. No, každopádně, do Bosny jsme se úplně zamilovali. No, hlavně táta. Chtěl by se tam vrátit. Teď už se hezky usaďte. A vychutnejte si naše dobrodružství. Na Lomáta uvádí Velkou cestu 5, Bosna a Hercegovina. Tak jdem vzbudit Lukáška nad, jo? Jo? Tak fajn. Všichni Luky vstávej. Je středa 7. září, 4 hodiny ráno a my vyrážíme na naši 5. velkou cestu a tentokrát jedeme směr Národní park Una. Tolik energie bych chtěla mít ve 4 ráno. Tak děti, nastartujem, vynulujem kilometry, aby jsme věděli, kolik ujedem a jedeme. No to auto je strašně veliký. Už jedeme dlouho, ale budeme už v Bosně. Po 12 hodinách jsme konečně dorazili do Bosny a těsně za hranicema jsme objevili tuhle krásnou restauraci, takže si jdeme dát konečně něco k pití. Prostředí restaurace bylo fakt úžasný. Dali jsme si tam pití, akorát tam byl teda zákaz focení, takže jsme to respektovali. A teďka už jedeme do hotelu, do kterého nám zbývá asi 40 minut, tak už se těšíme. To byla ale dlouhá cesta, že na ty? No to teda jo. Přijeli jsme do městečka Kulen Vakuf, kde jsme se ubytovali v tomhle apartmánu Galia Sevič. Máme pro sebe celý podkrovní byt a strávíme tady 2 noci. A půjdeme se podívat do Národního parku Una. Nejprve si ale odpočneme. Máš pravdu, po takové náročné cestě si zasloužíme pořádný večerní relax. Ráno po snídani jsme konečně vyrazili na sátu pravou atmosféru bosenské divočiny. Ty kamera. Dneska jsme se přijeli podívat do Národního parku Una, Štrbačky Buk. Vstupný nás stálo za dospělýho 7 marek, děti byly zdarma. Akorát je tady teda taky zákaz natáčení, tak zkusíme aspoň něco málo potají natočit. Jsou tady hlavním lákadlem ty vodopády, tak snad se nám to povede. Kdo vidí vodu? Já. Před spoplatněným vstupem do parku se nachází několik stánků, kde se návštěvníci mohou občerstvit anebo si koupit nějaký tematický suvenýr. Fakt? Kdybych to věděla, tak bych bavíč se koupil nějaký překlepení. Nemá spazací, tak spasený. Za vstupní bránou vede krásná stezka podél vodopádu, která není vůbec náročná. Původně jsme si říkali, jestli semka vůbec pojedem. Ale dobře jsme udělali, protože to vypadá úplně nádherně. Vypadá to fakt mnohem líp než na fotkách. Takže určitě doporučujeme semka zajet, jestli budete mít cestu poblíž. Že to fakt stojí za to. Wow, tam je jeskyně. Jeskyně, no je tam díra. Mami, jak se jmenuje ten největší vodopád? Ten se jmenuje přímo Štrbačky Buk a dosahuje výšky 25 metrů. A pokud nikam nespěcháte, můžete si zaraftovat tak jako my. Rafting je totiž velmi vyhledávanou aktivitou v oblasti Národního parku Una. Mají tu i dětské hřiště a tady ty super houpačky, akorát ty jsou teďka plně obsazený. Naštěstí tady je ještě jedna, kterou teda zabrali zase naše děti. Stejně jako toto je bohužel většina dětských hřišť v Bosně zanedbaná. Tak za námi je začátek vodopádu a konec naší návštěvy v tomhle parku a teď se přesuneme k dalšímu vodopádu. A co si udělat piknik v pravé divočině? Ještě jsme si udělali takovou malou přestávku. Zajeli jsme si kousek víc do lesa, kde můžeme vypustit drona. A taky se dáme svačinku a pojedeme dál k vodopádům.
Během cesty jsme se ještě párkrát zastavili na břehu té úžasně smaragdově zbarvené řeky Una. A někdo z nás se odvážil a do téhle krásky vkročil. Někdo, kdo má odvahu a nebojí se krokodýlů. Naštěstí tam žádní krokodýly nebyly, takže jsme mohli vyrazit dál. Tak přejeli jsme do Martin Brod, kde jsme zaparkovali přímo u vodopádu a jdeme se podívat na jeden úžasný most, kde by měl být krásný výhled. I když teda nevím, jestli to je dobrý přibouřcelec na železný most. Vesnice Martin Brod leží na soutoku řek Una a Unac, asi 40 km od Štrbačky Buk. Jsou vodopády krásné. Došli jsme k prvnímu vodopádu, Malý Slap, a trošku nás tady vyděsil déšť, ale zatím to přestalo, tak snad se ještě nerozprší, protože se jdeme podívat, jestli jsou tady ještě další vodopády. Že můžeš koukat i papat oboje dohromady. Chceš, holka, to zvládneš. A teď to vypadá tak hezčejc. No, tak pršet nám nakonec začalo. Takže se vrátíme zpátky na pokoj, ale to nevadí, protože zítra se přesouváme k jezerům a tohle máme po cestě, takže se semka ještě zastavíme. Co jsem to dořekla, zbalili jsme věci a vyrazili jsme, tak přestalo pršet. Tak jsme si řekli, že to ještě riskneme dneska. Zaplatili jsme vstupný, což bylo za dva dospělí 6 marek, děti byly zdarma a k druhému vodopádu už to máme jenom 100 metrů. Tak jdeme! A stejně jako u těch prvních vodopádů se ani tady nevykoupeme. A jak se jmenuje tento vodopád? To je právě to zajímavé. Vodopád nemá žádný oficiální jméno, ale místní mu říkají Malý vodopád nebo vodopád Martin Brod. Je tady i houpačka. Co tačíš? A kolik je v Bosně vlastně vodopádů? V této zemi jich najdeme více než 500 registrovaných a někteří odvážlivci dokonce uvádí, že jich to může být až 3000. No, je tady opravdu spoustu míst na prozkoumání. Dneska už máme konec, stihli jsme všechno, co jsme chtěli, což je super. A teďka už se vrátíme zpátky na pokoj a zítra nás čeká cesta k jezeru Rama. Ale to vám ukážeme zase příště. Máte se na co těšit.